uspíváme se do kamery. Úsměv. Pojďte, kluci! No, každý zastavuje, jak umí, že jo? Bojuj, bojuj! Krásně lyžujete, super! O, oh, parada! Nějaká hruška na zemi. Zamáváme! Tady asi jdu kousíček dolů, tady zastavím a budeme zkoušet helikoptéru, jo? Paráda, jdu dolů. Jdeme, helikoptera bude. Čau, Šary. Ahoj! A dívejte se, až Marty, kdo to dokáže, tak dostane čokoládu, jo? Hurá helikoptera? Budeme dělat zákaz? Rozvíjete se a uděláte. Hop, dozadu, otočí a jdeme dál. A slova. Jo, tak to jsme zvědaví. Otočka, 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 ještě, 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 a jedeme, krásně, parada. Otačka, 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 jo, super. Jo, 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 krásné, se saltem a jedeme, super. Otočka, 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 už to bude, jo! Zuzi, zkusíš? Točíme, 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 jo, má to! Krásné! A ještě Nikča. Uvidíme Lopinu možná. Dobrý! A ještě já. Kuk! Točíme třeba dvakrát za sebou, co? Jo! Dívejte! Šup, jednou, po druhé, a jedem. Musíte se ještě vždycky trošku rozjet, jo? Takže... Maty, jedem, nebo tady, Dominik, super. Jo, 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 je to tam, trošku se musíte rozjet. Ano, parada. Tak Zuziku, jeď, Zuzka vyjíždí, jdeme od hora.
Pozor, už to tam skoro je. Super. Ano, ještě jedna otočka, ještě jedna otočka, ano. Parada a jedeme. Pozor, šarka jede. O, krásné, to je bravurní. A ještě jednu otočku. To je dvojitý Rydberger. Super, parada. Pozor na lyžaře z hora, to jsou blázni. Pozor, Míšo, pozor, hop, nevadí, nevadí. A ještě jednou. Jo, dáš to, toč se, a nevadí, super. Perfektní, to je styl. Pozor, z hora jedou lyžaři. Ano, Maťa, pozor, otočka, super. A ještě jedna. Ano, taky se saltem, ano. Pojďme. Jo.